stal se extrémní fuck up, uletělo nám letadlo, takže jsme tam volali, ty vole, psali jsme tam, nikdo neodpovídá, pak ty vole, tam nějaká kontrola. OK, už jsme u letadla, kámo, koukně na to jenom, inspikuj to. Koukně trošičku zrezlý nějaký prasklinky, myslím si. Ale to bych chtěl nový celulak, ale mělo by to dát ještě jednu jízdu. Vlastně teď nám letuška říkala, že se schyluje k nejhoršímu, tedy si máme nasadit pomalu plynové masky a padáky na záda. Čau, já jsem Denny, vítám vás u novýho videa, jsem tady s Jazbisem a jak vidíte, nacházíme se na velice netradičním místě, jsem tady snad po druhý životě a je to právě pražské, je to prostě letiště, vole. Vem si to, přeber si to jak chceš. My dneska letíme do Turecka z jednoho prostého a velice jednoduchého důvodu. Letíme tam na kebab. Primárně na kebab, ale druhá věc, kámo. Možná jste to viděli, pár lidí už to promuje, nejsou to zuby, ale je to vlastně na střelování vlasů, protože Turecko a Istanbul všeobecně je město, který je v tomhle tom nejvíc pokročilý. Já vám sem teď střihnu fotku, než bych byl plešatej, ale v minulosti mi spadla na hlavu cihla, myslím, že to bylo při nějakém průzkumu. Samozřejmě dostal jsem hitu jako debil. Mimo toho, to bych tolik neřešil, tak jsem řešil estetiku a sice to, že jak mi to vlastně ty doktoři vzadu zašili, tak prostě tam nerostou na tom místě vlasy. Je to prostě sice maličkost, nejsem plešatej, protože primárně tam jezdí lidi, kteří mají třeba kouty, kámo, jako frýsku, že jo? Tam je prostě prdli, když máš kouty, je ti vole sotva 20, tak si prostě píči, když to řekne na rovinu. To je prostě smutný, když mu roste víc kupu na prdli, než na hlavě, no. Každopádně, jak já jsem se dostal k té klinice Svita Klinik, která tohle dělá, dělá spoustu dalších věcí, ale já jsem scrollal jednoho dne na Facebooku a vyjela tam na mě prostě reklama a říkám, ty vole, zkusím tam napsat. Napsal jsem tam, poradil jsem se s nima, moje tam s váma asi prostě píše na WhatsAppu chirurg, kterým pošlete vaši fotku prostě ze všech stran. Oni vám řeknou, jestli to možný je, co s vámi budou dělat, kolik to bude stát a tak dále, a tak dále. Fakt jako ten přístup je úplně jiný než v Česku. Necháme se překvapit, prej by tam na nás na letišti měli čekat. Tahle klinika mimochodem vám zařídí úplně všechno, ubytování, zjistějí vám prostě let a tak dále, a tak dále. Což v Česku, vole, můžeš maximálně dokulhat a dojet tam metrem. Ale tady je všechno zařízený, prostě sledujte to až do konce, bude to zajímavý. A mimo toho v Turecku máme na plánu i nějaký prozkoumávačky. Máme tam, kámo, třeba opuštěný město, takový, vole, kde je třeba 1000 opuštěných Disney baráčků, že jo, kámo? To budou fasovačky jak hovado. Kámo, ale jdem do baťohu, vole, ukaž ten baťoh. Nemám ho. Lidi, my bychom měli zase by sem vyrazit, kámo, nevím, kolik je hodin, víš co, ale... Ten baťoh je ohromný. Jo, to je ono. Stal se extrémní fuck up, uletělo nám letadlo. Takže jsme tam volali, ty vole, psali jsme tam, nikdo neodpovídá. Pak ty vole, tam nějaká kontrola. Týpci řekli, že teda odvolají letadlo, už je ve vzduchu. Znovu to přistane, otočej se pro nás a letíme. Díky moc ještě jenom ty aerolince, ty vole, že to pro nás takhle udělali. Že zastaví na dálnice, naberou nás lidi. Tak nás tady budou šat. Ale tady na té kontrole nám řekli, že jsme hledaný Interpolem celostátně. Takže jsme řekli, že si to nemůžou řešit až potom, až se vrátíme. Takže si to bude řešit, až se vrátíme, jo. Takže nedá se nic dělat. Hovno, ta kočka, kámo. On má kočku. OK, už jsme u letadla. Kámo, koukně na to jenom, inspikuj to. Koukně trošičku zrezlý nějaký prasklinky, myslím si, že to nedoletí. Ale to bych chtěl nový celulak, ale mělo by to dát ještě jednu jízdu. Čum, tam je to fakt takový ošoupaný, že vidět, že se to... To jde odřeli, ne, na parkovišti. Kámo, ale já jsem schválně vzal business třídu, si podívej, víš co, ukaž ty nohy, kámo, jak tam máš napasovaný. To je business třída jak hovado. Je to tady takový jako... Hodně natěsno, no. Já jsem říkal, vole, první třída, ale kámo, jako nevím, víš co. Mě ta zajímavá vypadá ekonomie, vole, to tam sedíš, vole, někde v zázadlovém prostoru, ne? Vlastně teď nám letuška říkala, že se schyluje k nejhoršímu, tedy si máme nasadit pomalu plynové masky a padáky na záda, protože prej se a chvíli budou otevírat dveře a budeme vyskakovat. Když jsme se ptali pilota, jak to je pásmo navigací, tak nám řekl, že Waze ho vede zpátky po dálnici. Že to hlásí nějakou 10-minutovou kolonu po cestě. A on tam právě říkal, že teď mu vypadla nějak Wi-Fi, takže si rozložil tu papírovou. A mapu. Nestíhá řídit. Do tomu letuška dává hlavu, no není to prdel. A ta největší plus je ten, že on si tu papírovou mapu, vole, otočil naopak, takže on co uletěl pozpátku. Tak jo lidi, konečně jsme přistáli, ty krávo, jako my někam letět poprvé a naposled, každopádně jsme rádi, že jsme dorazili,
jsme v Istanbulu, už ne v Ankaře a teď už je to jenom na té klinice, na těch lidech, jestli nás někde najdou a tak jo, jsme mega rádi, že jsme našli východ, tak je to nebo nejjednodušší, ale můžu vám říct story k tomu týpkovi, který vlastně si vzal na palubku na mé kočku. My jsme pak viděli vystupovat a měl úplně celý seškrábaný ksicht a to bylo tím, jak byly ty turbulence a vlastně byl jsem hrozně dlouho v tom letadle. Noste si sebou přepravky a takovýhle věci, vole, neriskujte. Jsi to byl mega roztomilý, kámo, víš, jak mu ležela na klíně. Ale, vole, jedna malá turbulence, vole, máš po ksichtě, vole. Tak jo, takže musíme jít k exitu. Už tam na nás čekají asi 3 hodiny, kámo. Yes. Yeah. Bye bye. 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 Yes. Thank you. Jako takhle, začíná se mi to líbit, kámo. Kámo. Tohle? My jsme vychytali fakt totálně libový pokoj. Čekuj to. Tohle je normální 5 hvězda. Já jsem normálně doma zvyklý spát na zemi. A minule, když jsem byl někde ubytovaný, tak jsem spal na palandě se 6 Ukrajincema. To je změna, kde byl. Kámo, to musím fakt jako poděkovat té klinice, že nám fakt zařídili takový ubytování, víš co? Výhled, kámo, tam je bazén, vole, to si děláš prdel, tam je regulérní bazén. Je to tam vidět? Tam je normálně fucking bazén. Dostali jsme info, že v ceně máme i snídaní, dole je fitko, nějaký spa, takže ty vole, wellness jako svině. Byl jsem extrémně ve stresu, co mě čeká, ale tohle mě naprosto vyklidnilo. 9.45 mě vyzvedávají, že jo, jede se na tu kliniku. Já si pamatuju, že za posledních 5 let moje snídaně je čínská polívka, ale bez vody, já jsem to vždycky rozdrobil, víš? A jedl jsem to jak mysli, víš, že to křupalo, jenom jsem to zasypal tím kořením a měl jsem to jako snídaně, já jsem fakt zvyklý na čínskou polívku. Každý den ke snídaní mám čínskou polívku, já zbystala, ten má jiný luxus, ten to měl i s vodou, že si to jako i zalil. Ale zítra máme snídaní na tomhle hotelu a bojím se, co tam bude, kam to bude ke snídaní, třeba chobotnice, a tam bude třeba med a ty včely tam ještě budou z toho úlu prostě, vole, vystřelovat, víš, jako vylítávat. Tohle bude, kámo, strop. Tohle je docela rozdíl, vole. Ta moje podlaha doma je sice docela tvrdá, ale kámo, konečně spím na matraci, ty vole. Právě jste viděli první díl našeho výletu do Turecka a v následujících 3 dnech vás čeká ještě druhý díl ze samotné operace a transplantace vlasů. Podíváme se také, jak vypadá fitko a bazén v hotelu za 20 000 korun na noc. Takže si to nenechte ujít, nezapomeňte dát odběr a like u videa, pokud se vám líbilo, a zatím čau.